Teď. To moje jméno je Trevor Lee a bych vám dneska rád něco řekl o tom, jak pracovat s Amazon Cloudem. Jenom nejdřív, kdo to zná, kdo to rád si nepoužíval, Amazon AWS. Ne, výborně. A dobrý? Ale tak jako... Tak nějak víc? Drahý, jo. To měl jsem překvapit. Já pracuju na svém startupu, ono už je to teda rok, nevím, jaká je přesná definice startupu. Collabim, což je aplikace pro marketingové agentury, která hlavně pracuje pro optimizaci pro vyhrávače, SEO. A právě my jsme na Amazon přešli někdy v říjnu nebo v listopadu, protože jsme měli klasický manažovaný hosting a já bych vám chtěl říct něco o tom, co se stane, nebo jaký jsou ty problémy s tím, že přecházíte taky z toho manažovaného hostingu na ten Amazon, jestli je dobrý třeba začít rovnou na Amazonu nebo v začátku, když ty nemáte nějaký peníze, nemáte žádný další lidi tam to sám, tak jestli není lepší používat ten manažovaný hosting, až potom třeba přijde ten Amazon, takovýhle věci. Jděte se kdykoliv během prezentace, to je asi jasný, a když tady bude někdo strašně aktivní, tak rád si zvu na pár piv, abyste měli nějakou motivaci. Tak, nejdřív trošku buzzwordů. PAS a IAS. Víte, jaký je rozdíl mezi PAS a IAS? To první. Platform as a service a infrastructure as a service. Jakže? Platform as a service a infrastructure as a service. To jsou apps. SaaS je software as a service. Platform as a service je třeba Google App Engine. Tam vlastně máte platformu, tam už máte nainstalovaný nějaký Python nebo co tam je, Java, a vy vlastně rovnou to používáte a není to tak úplně low level, protože tam máte nějaký prostředí připravený. Je nějaký deploymentový nástroj a tak. A infrastruktura jako služba je právě Amazon, kde dostanete do nějaký stroj, a prostě jenom holý stroj, maximálně s nějakým Linuxem a musíte se nainstalo PHP, takže taky vám taky nechým mazení k pojmu. Amazon Web Services se člení na hodně moc služeb, ale my používáme hlavně tyhle, já si myslím, že jsou dneska nejdůležitější a nejpoužívanější. EC2 je Elastic Cloud Computing, což je teda nějaký ten server. S3, takže ten stroj, S3 je úložiště datové, třeba pro zálohování, nebo většinou pro zálohování. SES je, když potřebujete poslat hodně mailů, kde Amazon má problém v tom, že tam se často, jako, může se tam často měnit ty IP adresy a oni jsou hodně na blacklistech, protože by to spustili novou službu, kdy vlastně přes speciální službu můžete poslat maily a jako nepadí do toho spamu, což to je celá fajn. Taky CloudWatch, což je monitoring toho serveru, takový jednoduchý, zadarmo je jednoduchý, pak častěžtější. CloudFront je CDN, když potřebujete třeba nějaký soubor, aby se jako hodně lidí potřebují stahovat, třeba nějaká videa nebo takhle, tak vlastně odstíníte, nahrajete ten svůj soubor na to CDN a on se rozdistribuje geograficky po celém světě, protože Amazon má víc těch serverů na Hongkongu a Anglii, ale státe, a ten člověk, který pak připojuje ten soubor, tak se dostane z té nejbližší lokality. Takže to má vlastně nejrychlejší. A zároveň to nezatěžuje ten váš hlavní server, protože se to tahá z té infrastruktury Amazonu a ten váš server je vlastně odstíněný. Ten z toho se to nestahuje. No RDS, když potřebujete speciální stroj jenom pro databázy, tak to je ten RDS. Když už máte od nějakou... Nerdesko, pokud vím, tak podporuje jenom MySQL. Dneska jsem ho zkoušel, bylo tam jenom MySQL. Tak jo. Tak proč? Proč používat Amazon, když máme relativně dobrý český manažovaný hostingy, nebo VPSky a takhle? Když to používat, tak proč začal používat Amazon? Protože to bude jediné, co existuje. Jakože cloud, nebo? Jakože cloud. V tu dobu to bylo jediné, co existovalo. Dneska už je toho víc. A co je pro vás cloud? Jaká je pro vás hlavní výhoda cloudu? Když slyšíte password cloud, tak jaká je pro vás hlavní výhoda cloudu? Flexibilní, můžu se to kdykoliv změnit.
si můžeš prostě předávat servery, vybírat servery a tak. Dneska je spousta služeb nazývaných cloud jenom z marketingového důvodu, jenom že si tam na začátku můžete natáhat nějakým sliderem, kolik chcete serverů a kolik chcete paměti, ale právě cloud je podle mě těch je fakt hodně málo, to je třeba ten Amazon, kde si i kurvy můžete přidávat servery, vybírat servery a spoustu možností, je to prostě abstrahovaný nad těma fyzickými mašinami. Tak my máme od té doby, co jsme přišli na Amazon, 99,99% uptime a stojím porostlinněji, protože předtím to bylo mnohem horší, než jsme byli, měli to Yono.cz, což jako je velmi dobrý hosting, ale přece jenom občas to nejelo a hlavně na tom Amazonu máte mnohem víc možností, jak sledovat třeba zátěž, nějaký případný problémy a takhle, takže to, oproti tomu managovanému hostingu je dost velká výhoda, co vím, tak většina firm asi vám nenabíjí přímo nějaký monitoring jako na místě Amazon a tak dále. Ale chápu, že na weby pro klienty a takhle to možná není úplně nejlepší řešení, to je dobrý řešení, ale když máte nějakou aplikaci, složitější, nějak internet konstitukuje pak hodně lidí a tak dále. Za poslední 3 měsíce jsme měli výpad 8 minut. To je tam nějaká zajímavá věc, že oni to mají opravdu vychytaný na to, že když třeba restartujete ten virtuální server, tak to značí asi, že třeba jste s ním měli nějaký problém, tak oni vám okamžitě přiřadějí s tom restartu jinou mašinu. Když to prostě byl nějaký problém potenciální, tak oni někdo zahodí, a oni tam hodí někam nějaký sandboxu, přiřadí vám novou a je to prostě ten vteřin, tam to najede zase znova, to je na jiný stroj. Tak. Super je zálohování a obnova dat. Co tam máme my vytvořeno, tak protože my máme už jako velkou databázi a hodně dat, třeba Google databázi, někdy jsou už miliony záznamů, což na tom managementu hostingu, co jsme měli předtím, to bylo nějaký BBSko, se dost jako pomalu zálohovalo a nějaké jako testování obnovy nebo něco, to byl dost problém. A si pamatuju, že jako jasně mi to nějak zálohovali, já jsem jim moc nevěřil, jsem to ještě třeba každý jeden stahoval k sobě přes nějakou jako jinou zálohovací službu. A s tím byly různý problémy, vždycky ta databáze třeba se musela zamknout na 5 minut a bylo to dost nepoužitelné dlouhodobě. A tady je to tak jednoduché, že tam jsou takzvané snapshoty, takže tam si jako můžete přes nějaký skript, v tom Linuxu můžete si ho pouštět pravidelně a on vám vytvoří obraz celého toho disku se všemi vašimi datama během pár vteřin. Ty snapshoty jsou tam prostě uložené a můžete pak zase během pár vteřin obnovit, kdyby se něco stalo špatného. Ještě děláme klasický dump z MySQL, ten házíme na ten Amazon S3, to se všechno děje nějak automaticky každou noc. A takže to je pojištění toho. Ale ten stejně zabije na tuto bázi. Jo, ale je to prostě mnohem rychlejší, že jsem to předtím stahoval. Já jsem to totiž stahoval, jsem měl u sobě klienta, a jsem se musel připojit na ten server, tam to udělal nějaký dump a musel to stahnout. Že? Takže tam to bylo použitelné, ale to bylo blbý. Hlavně z toho. Toho hostingu mi pak říkali, jako pane, vaše databáze už má 1 GB, tak už něco děje, něco zmažte, tak já nevím, to nemůžu, ale už na ty data potřebuju. No, vytvoření image celého serveru, to je skvělý. Když třeba chcete updateovat Linux nebo něco, tak vy si tam pomocí nějakých dvou příkazů, nebo tam si máme nějakou dávku, udělat image celého toho serveru, a pak třeba zaktualizujete ten Linux. Když se vám s tím něco rozbije, tak vy ten nouver zahodíte a obnovíte to během zase třeba minuty z té staré toho image předchozí verze a funguje vám to stejně. A testování záloh, to je taková moc pěkná věc, kterou udělal kolega. Každou noc to záloguje a zároveň se to ještě obnoví a testuje se, jestli ten počet záznamů v těch tabulkách na té produktní databázi a na té, do které jsme to obnovovali, to testování je stejné. Takže vidíme, je to zelený, všude jsou stejný počty záznamů, když ta obnova povedla. Protože jako častokrát se stává, že firmy stačně zálohujou každý den, každý 5 minut, když pak jako se to rozbije a oni to mají obnovu a zjistí, že třeba se to zálohovalo, ale ty soubory nejsou přítevku, a je to celý odházení, je to záloha, mají tam prostě záloh, ale klučovou můžu záloh. Takže ono, nejenom zálohování, ale i obnovování dat je dost zásadní věc. Takže také když je hezky automaticky, tak je to super. Takhle vždycky přijde ráno e-mail a vidíte, to je v pořádku. Jako to řeší přímo Amazon? To neřeší Amazon, tam je nějaká PHP aplikace, která spojená s nějakýma šalovýma skriptama, která to dělá. Ale není to nic složitý, jo, bylo takovou mocný. Kdyby vás zajímaly nějaké možnosti toho, a kolik to se to ví, tak
Já jsem trošku zjednodušil, ale ty nejstandardnější varianty jsou asi tyhle ty tři. Vezmě používáme tu nejlevnější, ten standard, je to 1,7 giga, jedno jádro, ono to má nějakou samozřejmě virtualizovaný, že to je nějaký ECU, jo, což je Elastic Compute Unit, a to je 13 000 měsíčně. Jako pozor, je to jenom za ten server, jo. Oni, to, že, oni tam připlatí za přenosný data a za uložiště a ten ceník je super dlouhý, ještě víc, pak ukážu. Takže to je dost těžký si vůbec odhadnout, kolik vás toho výsledku bude stát. Ale to spíš nemožný odhadnout, kolik vás toho výsledku bude stát. Jo, tak to si musím zkusit. To jsem zvědavý. Ale když byste fakt můžete, je super v tom, že když vám to přestane stačit, tak můžete zase během 5 minut, když třeba přijde nějaká velká návštěvnost, nebo co se stane, tak můžete během 5 minut, máte tam image toho serveru, zrušíte tu jednu mašinu a nahodíte svoje image rychlejší. A funguje to prostě stejně a rychle. Ono se to platí za hodinu, je to třeba 0,021 centu za hodinu. Ale takhle to přepočítí na místě, přesně. Vy si to můžete přeplatit, když si to zaplatíte na rok dopředu, tak oni vám dají nějakých 30% slevu. Jenže je problém v tom, že když vy potřebujete potřeba třeba za půl roku rychlejší tu mašinu, tak oni vám to tak nevrátí. Vy to musíte zase platit znova ty hodinové sazby za tu dnesku rychlejší mašinu. Takže pokud vy se to plánujete, že do půl roku to změníte, tak nemáš možnost to předplácet. Taky, taky nepředplatili, protože bude víc sobě za půl roku a jako třetina je fajn, ale se by to musel zaplatit celý hned a to by to docela dost peněz, takže vyteší víno. No, takže to jsem řekl. V tom škálování jako hodně lidí si myslí, že musí strašně změnit tu svou aplikaci, když to bude dát na ten cloud, protože to musí, aby tam měl nějaký problém se sešnama a tak. Je to pravda, ale není to pravda. Pokud vám bude stačit ten high CPU prostě instance, tak to bude vlastně jeden stroj a nemusíte to vůbec rozdělovat přes nějaký load balancer nebo takhle. Co vím, že třeba Bitsnackové, jestli znáte, třeba Česká fotobanka, třeba přeskoušet se osvětovat, tak ty takhle to s něj jdou, jo. Ty vůbec neřeší nějaký, kdyby tam museli sdílet na více mašinách a takhle. Ale mají prostě jednu mašinu a vždycky jako se dostanou tu nejrychlejší a jakože říkají, no tak teď už to budeme muset aplikaci předělat. No a Amazon zrovna jako teda přidá ty rychlejší. Takže jsou jako rádi a nemusí to předělat. Ale pokud jsou samozřejmě už složitější služby, se znáte třeba Good Data, což je Roman Staněk, že jo, Business Intelligence řešení americký, tak tam oni těch mašin už mají prostě stovky a tisíce a vždycky, když každý klient tam dostane novou mašinu skoro, protože to už je opravdu tam těch dat jsou strašný kvanta a jiný počet. Ale na jednodušší nebo středně složitou aplikaci si myslím, že vám bohatě stačí škálovat jenom na těch jednotlivých mašinách, jenom na rychlosti. Si nepředběhejte nic, oni tam zase třeba to udělat nějak, aby to bylo abstrahovaný a aby to nebylo tam vůbec řešit. Oni to pořád zjednodušují. Jo, na tím zase ceníku, tak dále. Je tam asi tak 50 let tabulek, jo. Ale ten základ vám, na ten základ vám stačí třeba 5, asi tak. Nebo víme, že jo. Pak je vždycky, co na konci naskočí, tak já to zaplatím, co si mám dělat, jo. No, super na tom Amazonu je, že oni vám dají, když tam ještě nemáte účet, vám dají tu microinstance, což ještě tam menší než ta small, přece mega RAM a nějaký jedno CPU unit, nějaký hodně osekaní. Vám to dají zadarmo na rok. Plus vám dají 10 plus 5 GB diskový kapacity, jedno je ta S3, to zálohování, druhý je to disk na tom serveru, 30 GB měsíční transferu a 2000 e-mailů za den vám dají zadarmo. Takže to můžete vyzkoušet, já si s tím. Když to pak přešlihnete, tak samozřejmě začnete platit. Oni hodně počítají s tím, že firmy začnou používat, třeba i zadarmo. Oni mají některé služby jenom specifický, že ta společnost, která začne využívat, zmíní ty svoje aplikace, přizpůsobí je tady tomu, a pak jsou, že se říká vendor login, jsou přizamčení od Amazona,
A když pak už budou potřeba víc, tak si to koupit, protože předělání toho systému na jiného poskytovatele by stálo mnohem víc peněz, než začnou platit do Amazonu. A to samozřejmě spoustu nevýhod. Dle mých zkušeností je to, co se týče procesorové rychlosti, pomalejší než klasický virtuální server. Já jsem teda předtím měl, nevím, jak se tomu říká, prostě tam byl server, já jsem měl vzdělený od šesti lidé, takže asi to ne, TPS, nevím. Nebyl to šerovaný hosting a stalo to víc než testy na Amazon, stalo to třeba 15 měsíčně bez daně. Ale když jsme zkoušeli třeba nějaký takový jednoduchý testy, jenom rozbalení nějakého gizipu nebo takhle, tak ten Amazon byl zhruba o půlku pomalý, poloviční rychlost než moje PC Shorob Stary. Ale má to 1,7 GB RAM, takže když si dáte pak MySQL hodně paměti na databázi a takhle, tak výsku to běží líp, než to běželo na tom starým VPSku. Že se nemám nejvíc, že je databáze většinou. Ta osoba, která máte složitější aplikaci nějakou. Takže si myslím, že je to pomalejší procesorově, ale výsledku to bude plus minus stejný, pokud to dobře nastavíte, tak to bude v pohodě. Je to složitější na zprovoznění, protože je to jenom stroj a není tam žádný člověk, který může to napsat, hele, to jim celé tam nový PH, to si musí dělat sami. Já jsem o tom strašně dlouho přemýšlel, že to začnu používat, a tím jsem říkal, že nevím, budu potřeba nějaký Linuxák, aby mě to nainstaloval, tak, když jsem jako nikomu neměl, jeden víkend jsem prostě vzdal, že to zkusil. A vůbec jako jsem neměl Linux, jako jsem v tom životě nepracoval. Tak jsem si to zpustil, nějak jsem si našel pracovat a během dvou dnů jsem měl prostě rozjetý tátu z MySQL. To je to prostě, pokud znáte ze starého DOSu, a někdo z vás tady pracoval ze starého DOSu, znáte co DIR a ty klasický příkazy, jako tak DIR a nevím, prostě rozjede to. Samozřejmě, že to není bezpečně tak, proto tam jsme pak měli někoho, kdo nám s tím pomohl, to donastavit a tak, a to kolega už na Linuxu zvládá, takže to je v pohodě. Ale pokud těch tutoriálů a návodů na to, jak tam něco spustit, je tak strašně hodně, takže to není problém. Už máte čas, zajímá vás to. No ale největší asi průser je, že je to zahraničí, je to Evropské unii. Evropská unie je taková milá, že nám od roku 2010 byla takový super zákon, že když dostavíte nebo přijmete nějakou fakturu z Evropské unie, tak se musíte automaticky stávat plátcem DPH. Což je dost blbý, protože většina lidí plátců DPH, pokud jste živnostníci, tak to není. Takže jako pozor na to, jo, když jako upozorní, pokud třeba máte na svém webu AdWords, a AdSense, nebo si platíte třeba AdWordsy, tak nejste plátci DPH, tak s tím koupíte něco udělat, jinak přijde se Může to pak zaplatit těch 20% ze všech příjmů zpětně, jo? Takže to bude bolat. Když se pak vlastně stanete plátcem DPH, tak platíte všechny ty částky z ten Amazon bez DPH. Takže to máte vlastně 20% na výši. Což je fajn. Jak jsem říkal, no, je to, díky, že říkáte na jednu nutkem. Je to jako opravdu vhodnější spíš pro, když máte nějakou webovou aplikaci, nebo složitější takový řešení. Samozřejmě, že můžete jako rozjet, že libovolný množství domén. Pokud máte klienty, malé webíky, tak chcete jim třeba zajistit to, že když najdete webík, si kucovna udělá reklamu na Slovomatu, jako že to stává, že ta stavace si udělá reklamu na Slovomatu. A najednou prostě tam přijde 5000 lidí za 5 minut. Můžete ten web to většinou jako nerozchodí, když to je to na nějakém sdělení hostingu. Což ta restaurace jako dost špatně snáší, protože dost přichází o zisky. Takže pokud jim to chcete nějakým způsobem takhle zaručit, že jim to pobíží, když tam najednou 3-5 tisíc lidí, tak to můžete rozjet na Amazon, když tam najednou instanci rozjet první 100 webů, taky multi-hosting a dá se to asi takhle použít. A nebude to ani moc vysky drahý. Co týče nějakých pingů, hodně lidí se bojí o pingy a o rychlost toho spojení, tak to je podle mě jako dobrý smysl. Protože pokud máte ten server v Jirsku, máme server v Jirsku, pak je ještě že Šanghaj, tak tam to dál nebudu, a nějaký západní východní pobřeží USA, tak tam je to horší, tam jsou třeba
50-100 milisekund. Ale tady od toho Velké Británie nebo toho Xcasu jako 10-20. Tím pádem, ale je to hodně globální aplikace. No samozřejmě. Jsou Singapur, Irsko a západně východní pobřeží. Já jsem do toho prezentace dal spoustu odkazů tady na pozadí tady toho slajdu, tak já to pak dám někam na slideshare nebo to odkážu na fóru, pokud byste opravdu chtěli, protože nebudu ukazovat přesný postup, jak rozjet to PHP, protože jsme tady byli do zítra. Jak jsem říkal, já jsem celý víkend, jsem s tím začínal. Tak ukážu tu konzoli a pár těch věcí. Tady teda jako moc nefunguje internet, tak když byl mobil, třeba to něco udělá. Ale Distribuce Linuxu, tak my jdeme na Ubuntu. Každý Linuxák mi předtím říkal, že Ubuntu jako je pro debily a že jako to nemůžu přece rozjet na Ubuntu nikdy, to by bylo lama. To je na Ubuntu a je to krásně, takže proč to jete na Ubuntu. Tak jo, takže S3, ten disk uložiště, tady jsou takzvaný buckets, což jsou nějaký čistý výraz pro to. A tady máme třeba ty zálohy. Tady jsou ty imidže jednotlivých serverů, který se vytváří každý pátek automaticky, kdyby jsme udělali nějakou aktualizaci, tak aby jsme ten server pak mohli vrátit do nějakého předchozího stavu. A tady jsou to bázový zálohy. Asi jdeme do té AC2, co jsou ty stroje. Stače.
Nevíte, že jsme v EU West, což je teda po severní Irsko. Tady se najíždí nějaké informace. Vidíte, že máme jednu instanci, která nám běží. Tohle je vlastně disk. Jako mimo ještě, protože ta instance má trošku problém v tom, že když vám zhavaruje, tak ztratíte všechny data, co na ní máte. Jo? Proto je tam takové, to jako dřív to, tam neexistovalo nic jako to EBS, což je Elastic Box Store, to je jedno. Je to jakoby disk, který když ta, jako externí disk, a když ta instance zhavaruje, to EBS zůstane. Ta instance prostě je mrtvá a musíte ji nahodit znova a všechno na ní zmizí. Ale to nám nevadí, protože máme někde zálohovanou a na ní se často moc těch data jako nemění. A těch no, to je Image Studio Server. Jo, to je Image Studio Server, který fakt spíš tu mašinu pak ukáže z toho image za 2 minuty. Ani ne. To jsou nějaké privátní klíče. Elastická IP je vlastně venkovní public IP adresa, protože zase každý ten stroj má nějakou šílenou adresu jako aws158400.amazon.com plus má nějakou IP adresu a zase když umře, tak ta IP adresa se změní, pak nahodíte znova, jo. Takže do DNS by bylo trochu problém, že? Nebo když potřebujete třeba připojit víc těch počítačů do nějaký load balancer, tak k tomu je tam ta elastická IP, která je pořád nezávislá na všech strojích a vždycky si připojíte tu elastickou IP k nějakému stroji, který už nám chcete. Když třeba taky jeden nějaký špatný, tak připojíte k tomu, který je zdravý, tak dále. Snapshoty jsou... Že to nefunguje jako určitě nic za strbe, že se to pošlete ty služby za dne, sami určitom, co jsou takhle, když si vyspadne, nevím, hele, my to tak úplně advanced nemáme, protože zatím nepotřebujeme nějaký druhý výkon, ale tam jsou load balancery a spojeno s tím odbočem, což je monitoring, a ten monitoring dodává data těm load balancerům. A když se to tam nastavíš a zaplatíš, že si něco navíc, tak oni jsou schopni pouštět ty servery sami od sebe na základě toho výkonu nebo toho ty náplivnosti nebo tak. To si myslím, že je spíš na úrovni toho Linuxu, už ne? No, ale tak jestli to funguje jako klastr? Já jako nevím, co přesně, co je to klastr, jo? To ti bude jako dělat tím úroveň jako jde? Tohle je prostě infrastruktura jako služba. To znamená, dostaneš stroj a ani si něco chceš. Máš tam nějaký dodateční synony k tomu. Jako nerestartuje to ty servery automaticky, tak to se nějak ustalo. To se to nedělá. Tady je ten stroj, vidíte, že ta jedna instance je small, běží. Je od něho pět. A vidíte nějakou tu externí public DNS, ale vidíme, že to je připojený k té elastické IP-ně, takže to funguje tedy na té IP. Tady je ten monitoring, takže tady vidíte. Když schodí ten server, tak jo. Takže si tady můžete dělat. Tak jo, jak si to dělám. Ty nehezký píky, co jsou měli v poslední době. My teda nepoužíváme jenom tady ten CloudWatch, protože on byl dřív placený, když ho udělali zadarmo, oni udělali nějakou službu, pak ji zase za 2 měsíce udělali částečně zdarma, nějaké navíc věci dají placený. Používáme teda ještě Big, ten je, jakoby si myslím, super, i tu verzi zadarmo máme. A on má asi hodně negativní PR tady v Čechách, ale asi s ním ani znám, ale ta služba je super.
Tam jsou skvělý ty grafy, právě nejenom, že tam jsou grafy jenom pro CPU a pro load, ale oni mají grafy i pro potížení MySQL a potížení Apache, jako MySQL žere paměti a tak. Takže to není jenom takový jako obecný jako tady, ale že se tam to nakonfiguruje mnohem víc. Ale je super mít vždycky ideálně dvě ty moje monitorovací služby, protože nemůže stát, že jedna vypadne a pak to bude zase. Tady jsou třeba ty serverový obrazy, který je docela dost, už musím nějak smazat, protože to mě peněz. Takže tady můžete si zaškrtnete, dáte si launch a uděláte si novou instanci hned, jo, z toho serveru, který se tam určitě měl. Si uberete asi velikost, tak já to ukážu. Ten cloud jsem už vlastně ukazoval a RDS je databáze, takže můžete mít speciální stroj jenom pro databázy. A tam je to myslím i víc jako vyřešený, že když si uděláte speciální taky databázový server přes RDS, tak oni vám ho sami zálohujou, nemusíte tam řešit už vůbec nic. No, a to už je pak pro ty složitější aplikace. Tak já bych ukázal aspoň trošku ten postup, když chcete, když se dostanete do té konzole a chcete si vytvořit ten svůj vlastní server, tak se to všechno bude, což mu budete muset udělat. Tak nejdřív si musíme vytvořit privátní klíč. Takže se vezmeme do accountu, tady se vezete security credentials, a vytvoříte si, vygeneruje si tam svůj privátní klíč, s pomocí kterého se potom budete připojovat přes tuty nebo přes SSL na ten server. Tam to nebudu otvírat, protože tam jsou ty naše privátní klíče vidět. Já vím, no, jsou to tak čas. Mám nic zajímavého jiného vidět. Následně teda si nastavíme tu Elastic IP. Když my tady máme jednu, tak bychom si dali jenom zase, že allocate new, a on by nám tady přiřadil nějakou novou adresu veřejnou, na kterou bychom pak nasměrovali tu domenu DNSku. A potom bychom připojili tu konkrétní instanci. Když máme elastickou adresu, tak nastavíme firewall. Tím jsem docela taky jako bojoval z začátku, protože nejsem jako Linuxák a ne, že to úplně nerozuměl, ale takže jsem jako furt říkal, proč to nejde, že jo, a jste tam jenom na Firewallu, jste zakázaný, že se na to nemohl připojit. A, no, že se tady nastavíte nějaký SSHčka a... Takže pak jsme ten Firewall. Tak jo, tak teď, když už teda máme nastavený Firewall, klíče a IP, tak si konečně spustíme nějakou mašinu. Můžeme to udělat teda, no, teda tady na té obrazovce, dáme launch instance. Je docela problém najít ten správný image té mašiny, který potřebujete. Amazon má nějaký vlastní Linux, to je tady ten Basic 32 bit Amazon Linux AMI. AMI je ten image. Ten jsem neskoušel, pokud byste chtěli zkoušet jenom zadarmo tu mikroinstanci, tak tam myslím funguje jenom tady ten Linux, tam nerozběhnete klasický Ubuntu. Třeba nějak pomalá, tak prostě neumí. Takže pokud byste chtěli zkoušet tu mikroinstanci, tak musíte asi tady ten Linux zkoušet, Amazon, ale on je jako způsobený hodně všechny ty služby, které byste museli na tom Ubuntu doinstalovat, které to Linuxu už jsou, takže si myslím, že to možná udělat i lepší, ale jsme to vytvářeli, kdyby to ještě neexistovalo. Ale já teda zkoušel tu Ubuntu, takže si tady vlezu do Community AMI Eyes, a zároveň tady mám připravenou stránku na Ubuntu, kde... No, vlastně můžete si udělat vlastní ten image a můžete toho vypublikovat. Na ní máte svoje soukromý klíče a takhle, jako to máme my, tak to samozřejmě publikovat nechcete. Ale můžete si prostě připravit nějaký image s třeba instalovaným PHP a něčím a nějakým nastavením a vypublikovat a každý to může používat.
Ale Ubuntu vytváří speciální distribuce a speciální image pro Amazon. Takže tady se to někde stáhne. Když chceme přečíst desítku, tak se tady klikneme. Tady si vybereme, že chcím teda EUVest, jo, napad. Chcím 32 bit. A chceme instance, ne EBS, takže se skopírujeme. No EBS je právě ten disk, který je nezávislý na tom, jestli ta instance běží nebo ne, ale v tomto kontextu úplně ne, tomu úplně nerozumím, ne? Jo, ale většinou se to použít prostě ten image na té instance. Takže se skopírujeme nějaké to ještě tady. A brzo se sem a tady to nám... Vytěžte Ubuntu, reset. Pokud se trošku orientujete v Linuxu, tak si myslím, že to pro vás bude úplně piece of cake, jo? Úplně v pohodě. No, pokud se někde aspoň sami pohybem nebudívat na hip sam, vám, nebo tam, tak aspoň trošku jste si někdy hrabali v Apache conf a těch souborech, tak to bude docela v pohodě. A jestli to bylo to radši nějakou konkrétní, pak s tím, já tomu přesně nerozumím tomu AB taky, ale někde tam, někdo to po mně chce, ještě AB, tak tam vyberu A, radši já to pak tam dál budu taky dávat A. Tady si můžete to objednat třeba na ten rok dopředu, co dělat nebude. To jsou nějaké věci, kterým absolutně nerozumím, kterým odkliknu. Projít tam někdo, co to je kernel idea? No jasně, ale... Tak podle toho, co to vyflusne, že jo? Jsou nějaký člený idečka, že jo? Tak který vyberem, to si pojďte. Aha! Já bych dělal default. Jo, to samý, tak bude to samé. Ne, můžete si povolit nějaký ten pokročilý monitoring, kde jsou nějaké lepší grafy a častější upozorňování, když máte nějaký problém, že tady v té basic verzi zadarmo, co myslím jenom při e-mailové upozornění maximálně za den nebo tak. Jestli máte nějaký název, tady třeba test, tak jsme si to pojmenovali. Tady k tomu připojíte ty privátní klíče, abyste se k tomu vůbec mohli přihlásit. Tady k přiřadíme tu security group, což je vlastně nastavení toho firewallu, tam máme jen jednu. No a tady máme už prnutí, že spouštěm small instanci, security monitoring a tak dále, co jsme celou tu dělali. No a už to nemusíme, protože tam už jednu máme, tak to jsme ji pustili už. Tak, nám teda běžela už tady ta instance, jako tady máme. A když jsme se k ní chtěli připojit, tak si vezmeme tu elastickou IP adresu, tam máte odputy. Cože? Kdo se nejlepší? Ty koupíš Maca? No. Jo. To je ta IP na 22. Tady si musíte jim nastavit ten klíč, pokud ty to není těžký, a tady je 10. Tady je to návod. Jdeme ho přes tu. Z ten mobil, to bude asi potřebovat. Když tam doplavé, věc. Wow, říkám. Já bych rád. Ne. Jdu na to dvakrát. Pak to je tom firewall,
Jo, tady nebude taky povolená ta IP adresa, jo, takže to děkuji. No, takže my jsme to modifikovali na tom firewallu, ale tam mi se vidím už moc další jako nevíte, no. Já jsem do té prezentace dal asi dva odkazy pomocí maršalánky, pomocí kterých tam během pár dní nainstaloval toto PHčko a budete si to moc vyzkoušet. Šubach na ten firewall, no. Tak tam už nic jako dalšího tomhle přikazová řádka, no. Tak já doufám, že to funguje, jak mám půjse. No já jako z začátku jsem nesnášel přikazovou řádku, jsem radši používal nějaký VNSCP, abych se mohl podívat jako ne na příkazy samozřejmě, ale aspoň na procházení souborů, takže to s tím funguje taky velice dobře. Už tohle to uděláme. No, a to je z mojí strany asi tak jako všecko. A teďko, co vás ještě zajímá k tomu. Žádný problémy s tím nejsou, jsem s tím vlastně spokojený. Jako, je to možná dražší, ale za ten klip a to, že to prostě za ty možnosti toho škálování a řešení problémů si myslím, že to stojí. A prostě není to na každý web. Pokud máte nějakou novou aplikaci, tak si myslím, že to je mnohem lepší, než si kupovat, zvlášť pokud plánujete, že opravdu tam bude mít velký load, tak než dopředu počítat s tím, že potom se platí nějakou serverovou farmu a tak dále, tak jako nesmysl, že vyplatíte za začátku pár korun. A pokud se někde stanete do té fáze, že opravdu tam bude hodně velká návštěvnost, budete potřebovat ten výkon, tak to není problém zaškálovat. Se můžeme podívat. Je to něco kolem 15 stovek asi. Já si chci to, jak je to s tím placením, že když mám zatížení procesoru průměrně třeba 10%, tak platím za tím 10%. Ne, na tu jednu mašinu. No a jak je teda v tom smyslu? Jako jak je ten princip, jak je rozdíl oproti tomu, jak je velká? Protože si ty mašiny můžeš nastartovat, když chceš sám a měnit výkon a můžeš nastartovat rychlejší, pomalejší. Máš tu nejnižší mašinu, která ti běží na 10%, tak platíš na tu nejnižší mašinu. Ona je omezená, že? Jakmile seš na té nejnižší mašině a potřebuješ vyšší výkon, tak ti to vyleze na místo jednoho procáku na 2, na 4, na... Počkej, už to vyleze. No musíš ji zabít, nastartovat novou, se stejného obrazu toho serveru. Že bude 5 minut výpadek a za 5 minut to poběží, že vlastně. Takže to je jako to je ta hlavní ten hlavní příklad. Jo. A tohle třeba ty si využil? No, zatím naštěstí ne, no. Takže ty jsi pořád na tom jednom serveru a vlastně jakoby výhod toho cloudu se využil? No, výhod toho cloudu jsme využili v tom, že tam je spoustu možností, tam je API na skripty, takže se dá, nebo i třeba na PHP, že jo, že když potřebuju z PHP něco na ten server nahodit, třeba na ten na to CDNko, když potřebuju na tom CDNku nějaký distribuovaný soubor, tak z PHP to můžu nahodit, nebo přes ten skript, i přes skript, nebo přes PHP se dají pouštět ty nové mašiny, jo. Takže můžu nějakým zavolat nějakou službu a ta služba mi řekne OK, pustil jsem nový server. No, pak je to zálohování, že jo, všechny tady ty věci, vidím to tam, oni mají ověřeno, nebo v tom SLAčku mají napsáno, že ta S3 má 99,10. Jo, že to je víceméně nezničitelný, že se to asi replikuje na dalších 10 různých datacenter po celém světě. A je to prostě takový, jako když spadnu meteorit do jednoho datacentra, tak to furt pojede. Hlavně, pro mě to hlavně dobrý v tom, že to prostě je full. Jasně, proč Amazon? Já vím, že existuje spoustu dalších cloudových řešení, ať už opravdu cloudových, nebo znamená opravdu cloudových, ale jakože opravdu víc virtualizovaných a méně virtualizovaných, třeba, že jo, co to vypadlo, site, no prostě je hodně, ale cenově to vychází dost podobně, ono hodně výkové, v posledním světě se pajou o tom, kdo je rychlejší, kdo je pomalejší,
jedni říkají, že v syntetických testech CPU je rychlejší Amazon než Rarity, a jiní zase říkají, no ale v syntetických testech rozbalování GZIP archivu jsou rychlejší tyhle. Jsem si přičel se ty tři diskuze a pak jsem se to vykašlal, protože stejně jako, jo, stejně to záleží na té vaší aplikaci, jak je napsaná, když je napsaná prakticky, tak to poběží blbě na Amazonu a ničem jiný, to je jedno. Když je napsaná dobře, tak to prostě poběží dobře. Ten Amazon má dobrou značku, používá to prostě tisíce firem po celém světě a oni tam dávají nějaký služby zdarma. Je to komplexní platforma všeho, opravdu můžete tam dělat zálohování, e-maily, které jsou zaručená zaručitelnost. A myslím si, že to jako teď po těch třech měsících toho používání to dost jako některé věci zlevnily, takže myslím, že v výsledku je to lepší než naše konkurence. Ale teď to bylo nesleduju, takže nevím. A když jsme to my začínali s tím, tak právě posílat mail byl problém, my jsme si museli koupit službu SMTP server nějaký cíl. Ten stál třeba na 5000 mailů za měsíc, stál asi 1600 na rok, jo. A teď vlastně ten Amazon s tím přišel někdy před týdnem, s tím vlastním SMTP řešením, a tam mě to vyjde asi 10x levně. Takže oni zakvědou všechny byty za chvíli. Když se tam u toho slevovat, že tak můžeš dopředu předvídat, takže dopředu si nastartuješ prostě nějaký internetní server a čekáš, ještě přijde ten nápad. Buď, anebo to můžu udělat prostě on demand, když vidím, že to teď nestíhá, tak během dvou, pěti dní. A to vidíš jak, jakoby, na to máš ten monitoring, co? Mám ten monitoring, já vidím, že to jde pomalu, jenom klikám. To ti přijde jakoby nějaký... Já si můžu nastavit nějaký tam upozornění, buď na tomhle, nebo my máme ten BIG, tak na tom BIGu mi prostě přijde... Jak se jmenuje BIG? BIG. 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 To od super hostingu. Jo. Takže ti přijde mail třeba, jakože máš celou na to prostě... Jde to nastavit tak nějak automaticky, ale už je to jako hodně složitější. Jo, to už mi to nepotřebujeme a trávit tím čas teď to není prioritní. Takže dá se to, má to vlastně manuálně, že já to mám třeba nastavený tak, že přijde e-mail na nějaký mailový schránky, která je spojená s nějakou službou, která mi pošle push notifikaci na mobila. Jo, a začne mi to řovat prostě, co s tím dělá, je tam load nad třeba nad 6, jo, když se nastavím, že když je load nad 6, tak je problém a nějak se mi to uzvědí. Ty přijdeš, klikneš a máš všechno. Jo. Okay, musíš to dělat, jenom ukáže, jak se to teda traduje, když bys to chtěl udělat. Musím zrušit celou tu mašinu a udělat novou. Jo. A s tím, že řekneš, že má použít jakoby nějaký stejný image? Jako jo, tam mám ty image v seznamu a jenom teda si vyvedu ten image a řeknu si zkusit mašinu a proč dělám pěti korkama, jak jsem tam ukazoval. Akorát jsem vyberu, že nechci small, ale chci prostě big nebo extra large nebo něco, dám OK. Tak na to napojím tu IP adresu, to zase jenom prostě klik. A to je extended. Extended. A dáš všechny ty skripty? No, tam jsou logy a PHPový skripty a takovýhle věci. Jo, je tam někde nějaká míra toho, že jedna ECU rovná se AMD něco z roku 2007. Ale jak říkám, přinesu jde nějaký VPS nebo virtuální server a teď to běží, si musím být. Samozřejmě objektivně to neřeknu, myslím, lidský měření nemám, jenom čas, ale je to prostě dobře. Já bych se vlastně pomalejší, ale jako procesorově je to pomalejší, no. Ale nepadá. Tak, no, procesorově je to pomalejší, ale zase mám 3x ramky. Jo, takže když mám v databázi hodně ramky, tak má hodně věcí obsloužit a nemám ramky. No, už se to trochu odhlásilo, takže... Víceméně je to jenom klikání, jo. To už na šestí dodělali to kvůli, dřív měli jenom tu konzoli a šlo si dělat přes konzoli a dneska jsem dál pro všechno. Zruším mašinu, zastartuju novou, z toho image, který tam už mám připravený, připojím adresu a to je to věci. Když se připojím jako automaticky nějakou šablonu třeba nějakého serveru nebo něco takového. No to jsem tam ukazoval. Jsou tam jako... Jenom se skopíruješ tu image a při tom vytváření toho stroje si tam vložíš do toho políčka a vytvoříš to z toho. To taky štěstí, ne? To je čistý, no, to vytváří přímo takový... Já musel úplně šlo třeba s web serverem, s mail serverem... Tak tam dáš na to get install Apache. Třeba se mi to nechce psát. Ale samozřejmě jsou, šablony asi nějaký lepší, se to teda problémy najít,
Ale když už tady nějakou najdeš, tak zase, že co tam je, co ty nepotřebuješ, že vlastně vyhazovat, něco z toho. A my jsme se třeba hodně osekávali, kolik krát spoustu. A zase, kdo to dělal, že si můžeš věřit, jestli tam někde není něco, nevím. Máme ten vlastní image, který si třeba udržujeme, aktualizujeme. A už nám to jako stačí. Ale není to nic přehradný, když potřebuji 100% sorátit, to stejně nejde. Proč ne? Proč je to nejde? Tak musíš, jasně, musíš to naškálovat na dva stroje, třeba. No, musíš to naškálovat ty, u tvojí aplikace. No, jasně, no, tak je to... Takže to není nefedek. Jasně, no, tak to je jenom jako další úrovní vývoje, že jo. Já vím, že App Engine má i to, že už umí tohle, to myslím nějaký... No, že všude jako cloud neobezený, že jo, nějaké podle potřeby, jo, tak ale vždycky je ušel, je vždycky nějaký omezení, jo. Samozřejmě je to nedůležitá, kde je tam... Ale jen v případě, že máte sešny, jako... Jo? Jo, je to... Ale to furt jako velký rozdíl, protože máš někde jenom jiné počítač, kde ti umře a on ti volá, no my teď musíme pro nový dolazy, tak určitě to musíme dělat. Ale může se to stát. Je to kvalita virtualizace, nebo prostě standard virtualizovaný? To je, ale... Žádná česká firma ti prostě fasalášku nezaručí třeba nějaký, nějakou diskusu, že to bude třeba na 8 hodin zase, že to pojede, no a kolik to bude stát. No, to byť se teda háda. Pak myslím, že to tak je. OK. Já prostě jim věřím trošku víc, na těch, které mají trochu víc. No, já zase věřím víc českou firma, než a další. Průměrně vás to teda stojí několik. Jo, to mám 15 stovek, jasno. No, bez DPH, protože musí být plácet, to znamená přes reverse charge v Evropské unii, to nemá pak DPH. Jo. Takže když jsi plácet, jo, tak jasno. Prostě to má odu. No, já teď jsem se ptal, protože jako, mě tady hlavou, jakoby ty mainframe nějaký notifikace. Že tam je problém ten, že když třeba já nevím, někdo to sletotne nebo vygne, nebo co se to dělá, tak to se ti třeba stane jednou za život. Jo? A třeba to je jako zrovna v noci, kdy ty spíš, přijde ti mail, jo, ve dvě prostě... Proto mám ty notifikace do toho mobilu, který mě jako zbudí, už mi zbudili jednou. No a co jsi udělal, jak jsi reagoval? Tak jsem vstal, prostě jsem počítač. No. A už to se jelo. To bylo nějaký lokal. To byl výpadek 8 minut třeba. A to nebylo zátěží, že jo? To bylo tím, že tam někde byl nějaký problém. No, to se nedá. Jako dá se samozřejmě automatizovat, že jo? Ale já prostě v situaci, kdy jsme na to dva, tak takové věci nemůžu řešit. Takže to bych neřešil z jiného. No, tak vždycky o tom. Prostě to chápe stejně jako já, že prostě bys o to očekal, jestli automaticky rozšířit. Já bych právě vyhovovala služba, kdybych jako měl nějakou šílenou rezervu, že bych měl prostě server, kde mám jakoby až těch 8 procesorových kernel nebo něco. Ty můžeš tady. Ale platil bych třeba jenom za těch 10%. Jako běžně, že běžně bych udělal 10%, tak platil. A to rozumím, no. To má Google na tom. Ten Gmail podle mě umí, no. Jo? Ale tam to je jenom prostě platforma ze servis, to má tam máš jenom Jabu a Python. No, já vím, no. Nějaká platforma ze servis, jako natáhá to něče. Teďko myslím, něco dělá, no. Něco jak bylo Heroku. PHP Fox se to jmenuje, ale to. PHP Fox. No, jo, to je ono, no. Jak bylo, jak je Heroku pro Ruby on Rails, tak to je tohle z toho. PHP Fox se to jmenuje. Jako mlha. Ale to je nějaký... To je přijde jako zajímavější, když to. Ale to teprve vzniká. To je nějaký takový startupový startup, no. Já si myslím, že oni to udělají časem, z toho možně nic takového. Když už tam jedný tu virtualizaci mají, tak... Myslím, že jsme tohle umíli automatizovaný, tak je přidá podmínka.
Rackspace mám asi taky, jak jsem vykoukal, když jsem to řešil. A ten Rackspace byl nějaký divný. Upřímně jsem to měl špatný pocit. Oni všude nedávali všichni srovnávací tabulkách, které nedávali na ten Amazon, jak je to pomalej a drahej a tak. Nějak by to na Rackspace úplně nebylo. Oni možná, že měli politického konce roku, měli Evropy. Jo, ten možný. Ale tak on to bohužel tak konec. Já ještě teda, když jsem sem přišel, tak já scháním samozřejmě jako každý programátory. Zahrnejte na fronty. Tak pokud byste někdo rádi dělali třeba něco jiného, než co děláte teď, spoustu z vás tady. Kdo dělá třeba nějakou webovou aplikaci? Kdo dělá nějakou webovou aplikaci? A kdo, či, jako nějakou větší, ne pro klienta, prostě webík o 5 stránkách. Kdo dělá nějakou složitější webovou aplikaci? Tak asi já taky, no. Kdo ostatní děláte spoustu by pro klienty? Děláme by pro klienty. 50 milionů, máte 600. Kdybyste chtěli třeba zkusit něco jiného, to docela už se tam dostáváme na jako zajímavé technologie. To máme třeba databázi, která má giga a pořád těch problémů s tím při tom větším scale docela roste. Takže pokud by vás zajímalo dělat třeba něco jiného, zkusit si startup, já nehledám zaměstnance, ale hledám spíš kolegu a parťáka do tohle toho. Protože se to docela dobře rozjelo v České republice, kolabím, a už se snažíme do toho zahraničí prokopat, ale jsme na to jenom dva a je to prostě pomalu. No. Takže byste se někdo chtěl zmluvit třeba pokecat o tom, tak... A co to si se rozjelo? Kolabím. Řekně, co to je ten kolabím. Jo, okay. Co to by možná některý lidi nevěděli. Kolabím je teda webová aplikace pro internetové agentury, hlavně pro optimizaci pro vyhledávače. To znamená, řeší to nějaké třeba měření pozice vyhledávačích, na kolikátý jste, na kolikátý na jaký slovo, jsem třetí na batohy. Plus je tam nějaká analytika z toho, že vlastně sbíráme data z Google a nějakým způsobem z nich predikujeme, kde by lidi třeba měli schánět zpětní odkazy, protože základní věcí při optimalizaci pro vyhledávače je, že váš web by měl mít hodně zpětných odkazů. Čím má víc zpětných odkazů, tím je výš na konkrétní slova a tak dále, všichni to chtějí mít maximální množství zpětných odkazů. Takže my děláme nějakou analytiku právě tady nad těma datama, čerpáme taky z různých dalších služeb a samozřejmě zpracováváme a snažíme se radit těm klientům, jak mají, na kterých webech mají třeba se propagovat, na kterých mají kupovat odkazy nebo jinou formu reklamy. No, asi to hlavní. A v České republice používají víceméně ty hlavní agentury, jako znáte H1, tak jsou to jedna firma. Máme to v angličtině a rádi bychom to už teď konečně, když jsme vyřešili nějaké technické problémy, tak teď už bychom rádi to konečně pustili do zahraničí. Myslím si, že ta služba je dost unikátní i co se týče celosvětového měřítka. A myslím si, že to má velkou budoucnost, takže pokud byste někdo chtěl si podívat na startup, tak se můžeme o tom vlastně pobavit. Díky.